Takže čus bus, zdraví vás Baltazar, mého dalšího let's playe z Metinva Syndicate. Tento let's play bude na přípravu na ESA. Jakž tak jsem už mám většinu na ESA, ale čekal jsem, že to bude rychlejší. Už jsem chtěl točit dávno díl vlastně na ezoteriky, ale bohužel se mě nepoštěstilo a tento štít jsem koupil teprve včera. Takže dneska mám za úkol si ještě vyměnit bonusy v helmě a to chci natočit. Ptal jsem se kámoše, ten mě říkal, že by neměl být problém, že bych si to měl dávat, ale že by to chtělo bonusy minimálně 90% plus a já mám, když si dám vybaveno 81. Takže sem si vlastně hodím 3 zlata a uvidím, kolik to bude, takže zatím doměnit bonusy, tak se dívejte. 10 ezoteriků je málo. 6 ezoteriků je míň. Tak to je taky slabý. Jako mohlo by se podařit, že by se mi tam hodil třeba 3x20. Vůbec by mě to nevadilo. Tak nic. Tak jedem druhý kolo. Přemýšlím, že tohle si hodím takhle, abych to měl pohodlnější. Tak šup. Ne. Úplně to vidím, že do toho hodím 300 mega a nic mi tam nepadne, jo. Úplně to vidím. Ach jo. Aha, tak to je dobrý. Šup. Ezo. Ach jo. Tak je to normální. 20 orků nechci. Já chci ezo. Do prdele. Kaš, nic. Nic. 4 desítky. To je dobrý. Tak to není normální. Sakra. Takový štěstí snad ještě nikdo neměl. Jo, 4 EZO, to úplně potřebuju. A koupíme 50, tak to je rádi. Mám nějaký zpomalený reakce. Takže je možný, že mě tam padne 20 EZO, já to překliknu. Ďáblům, ezoterikům, obrana, silný proti magím. No, tak EZO tam je. No, hlavně, že jsem si koupil 43 do... To je magická pečeť. Takže kdo ví, co je magická pečeť, tak mi to prosím napište, protože já to trošku nevím. Takže na EZO máme 81%. Kde 1% to má botek. Takže teďka si zajedem do tržnice koupit si to zlato. Tak určitě. Teď se mi to vseklo, paráda. Tak doufám, že zas teďka, když budu chtít hledat taveniny, tak je tady nikdo mít nebude. Úplně to vidím. Bílé to nechci. Ty, to je drahý. Sufpurt ubil u tabulek a jak si se mě nechcou dropovat, protože to je úplně otravné. A je to prostě otravné.
Snažím se dělat vlastně vedení, abych si pak mohl naházet. Přemýšlím, že mám si. To dává rychlost útoku, převzít zebe. A tak já si to koupím, to je jedno. Kde to bylo? Takže ne. Tak kde to bylo? Ne, to pak tady. Takže si toto zhodíme. Tak, šup. Šup. Mílo zlatu. O, dobrý. Tak, to teďka nebudeme teda používat. A ještě toto si koupíme. Šup. Jo, to dává rychlost průmka. Cože? To se nemusí povést, jo. To jsem nevěděl. A další video už bude 100% z Grindoru, ze Swampu, z S. Z S, to zní divně. No, budu prostě na S, ano. Takže uvidíme, jak si to budu dávat, nebo nebudu. No, drčím. Tak šup, nějaký zlatý. Šišmarja. Červené větve, nechcu. Šimmarja. Tak už jsem byl zaklený. Je to to normální. Dneska mám fakt super den. Prosím, tahbu. Já chci tahbu. Proč tu nikde není tahba? Megaluxus pro BMW. Ach jo. To není normální. Jinak jsem rád za pozitivní ohlas u mého videa do Kerindoru. Já jsem z toho trošku obavy, ale líbí se vám to, takže točit budu dál. Ukáž, si koupím, protože potřebuji k biologovi. Levné bylinky. Nechci bylinky, chci tahbu. Já si utěžit nepůjdu, ani kdyby mě měli zabít, tak počkat, ne, tady tam, prosím, ať je tam zlatu, ne, je tady všechno, ale to zlatu není, ach jo, kamení, Doufám, že vás tohle video... Oh, je tady, šup. Nebo je nudit, jako vím, že to není zrovna nejzáživnější. Ale prostě nevěděl jsem, jak za dlouho bych natočil ty EZA, takže jsem to chtěl natočit co nejdřív. Dvě inteligence, nepovedlo se. Máš pět inteligence. Jo. Ještě řekni, že se mi tam nepovede. Prosím, prosím. Takže celkem 10 inteligence navíc, což je dobrý. Takže teďka si půjdeme vyzkoušet, jaký bude mít buffy s tím. Jen co si najdu. Kde to jsem? Hledáme toho bílého týpka, co vás pustí do města. Já tady seš. Takže šup. Tak jo. Takže pro dnešek má všechno splněné. Dneska bych řekl, že asi natočím mají rovnou ten Kerindor.
Swamp, ale nebudu to tam dávat určitě dneska, abych jste se nenamlsali hned dvouma videama a pak jste byli naštvaní, že nedávám videa dlouho. Si dáme sem. Tady mám celou výbavu na buff. Doufám, že budu mít aspoň 90%. Byl bych rád. Takže, teď mám 73. A s tímhle mám 85. Tak to je špatný. Jo, čím to může být, proč má tak málo? Já prostě ve všem... Už asi vím čím. Ale zase vylepšovat je drahý jak svíně. Ale třeba na plus. Podíváme se, kolik to dává na plus. Třeba jedna, jestli se to nějak hodně zvýší. Tři inteligence. Co? To se vůbec nezvětší, si až. Si až prdy. No to ti se. No nic, zkusím to s těma 85% a když to neklapne, tak to si je smůla. To bych si pak musel asi poprosit někoho, aby mě naházel talíky do věcí s inteligencí. No nic, no, takže já se s vámi prozatím loučím a uvidíme se u dalšího videa, který bude už 100% ze Swampu s S. Takže zatím zdarec.